toč a no já to ani točit nebudu, to by mě Hamba fackovala. Jo, dobrý, vešla se. Já to udělám. Jdu vám ukázat konečně byt. Dneska je to jako mega krásně, dneska by to bylo na opalování úplně někde. Že jako i to úplně asi urazilo, víš, jak to nebo. Řada 20, místo 67. Super, a ještě se jako smějou prostě a čuní na vás tak ještě oplzle jako prostě, že je to asi baví. Že půjdeme na tetování prostě, takže... Tohle je 6. den, co jsme s Madlou v kuse spolu. Počkej, 6. nebo 7. Takže, Madlí, jedeme na jídlo. Jdeme se Počkej, najíst. papám vlasy, počkej. Jo, tak ty nechceme papat. Já si dám Cezar salát. Já možná to ty krevety. Ty ti chutnaly? Ty byly skvělý. Minule jsem si dávala steak, takže dneska dáme Cezar salát. Nejlepší je Cezar salát s hranolkama a s tatarkou, ale ten si dávat nebudu, protože oni mají mega velký Fakt je to porce. jako veliká porce, no. Obrovský porce. Minule jsem si dávala ty krevety, k tomu byly nějaká příloha, co to bylo? No nějaký pečivo, Pečivo a k tomu jsem si dala hranolky a nesnědla jsem nic. Ne, vůbec. Jo, a by the way, vítejte u dnešního vlogu. Jubi! Nevím, jak dlouho ten vlog bude. Včera jsem, a byla u toho Madlí se mnou, jsem přebírala byt. Je to tam krásný. A dneska si tam budu dávat nějaké věci, takže vám ho rovnou ukážu, nebudeme tady dělat žádný dramata, jo, takže vám ho rovnou ukážu, bude to jako empty house tour takovej, jako house tour. Jako je to jedna místnost, ale house tour, ale je to pěkný, ukážeme si to, takže těšte se, my jdeme na jídlo. Mua! Proč sýr cheddar je za 45 korun navíc? Tak protože cheddar je to drahej. Vždycky kola zero. Já si myslím, že u mě vyhraje tady. Cezar salát, ten je tady fakt Já ti dám výborný. hranolky ode mě, já to nesním. Jo, dáš, jo, podělíš se. No jasně. Je fakt krásně. Je fakt krásný počasí, extrémní. Na zdraví, Kolča. Ale možná ti za to reálně něco fakt dají, za ten šperk, jakože že prostě řeknou jako jo, to bychom chtěli, to si Třeba, vezmeme. nebo když tak to dám na vintage prostě. No. Madlí chce jít do výkupnictví zlata, protože potřebuje prodat šperk, ale zjistili jsme, že ten, co má, tak není z pravýho zlata, takže nevíme úplně, jestli budou chtít vykoupit. Je ten pozlacený, no. Je to jako pozlacený, ale uvidíme, no. A ChatGPT napsal, že to nemá žádnou hodnotu, ale Madle napsal, její ChatGPT, že má hodnotu. Že to můžu prodat a že budu mít 2000. No. Takže já nevím. Takže jako nevíme, jeden z našich ChatGPT lže. Tak co si dám? Já si dám Cezar salát a Madlí se ještě vybírá. Možná cheese. Dáš si burger? Možná jo. Možná jo. Tak jo. Tak Madlí si dá burger. Já moc burger nemusím, ale tak. Já jo. Madlí jo. Hostina začala. Mňam. Mňam. Ježišmarja. Madlí, můžu si vzít hranolku? Dám si hranolku. Já jsem si tady vzala ještě To tatarku. jestli bude chutnat, já mám hrozně ráda. A to známe, jo. Moc nejede. Moc mi to nechutná. Já miluji tatarku. Vůbec nevím, jak to s ním jako. Poradíme si. My dvě My si si poradíme vždycky se vším. poradíme. A tady Cezar salát. Ježiš, ale výborný. Jde se jíst hostina. Jupi! Takže, hello, už jdeme z obídku, jdeme za Nelčou. Nelča měla včera měla narozeniny? Včera měla narozeniny. Ne, předevčera. Včera? Ne, včera. 29. takže včera. Včera. Dneska je 30. Nelinka měla narozeniny, akorát dáreček se nám opozdil, přijde až tak za kolik? Za 45 minut, No, že? 45. Takže objednali jsme jí hezký kytičky, má ráda pivoňky, tady jsme vzali nějaký, to byly, ale ne, že pivoňkový růže. Všechno nejlepší! Čau, babku! Mám 18% na kameře, ale já jsem vám ani netočila, co jsme dávali Nelči, protože to byl takovej fail. Fakt blbý. Jako Nelča byla nadšená, jo? Ona je úžasná, ona byla fakt nadšená. Taková šušňa došla. A vy si říkáte, jaká šušňa? My jsme jí prostě koupili tu kytičku. No, objednali. Takže jako na fotce prostě, jo, Vypadala... nějaký pivoňky jsme vzali, Jo. to byly růže, prostě růžový růže. A bylo to malý jako... No šušeň, takhle to bylo maličký prostě, takže my jsme on to dovez prostě týpek z Boltu nebo z něčeho takového. A my na sebe úplně... A on takhle vytáhl z té sedačky a to bylo takhle maličký, ne? A Madlí, tak toč a no já to ani točit nebudu, to by mě Hamba fackovala. Takže jsem vám to ani netočila, protože to byla hrůza, jako toto. Nelča skvělá, měla hroznou radost a já už mám 17%, tak snad ještě dneska stihnu něco natočit. Jedeme do actionu. Jedeme action, takže jedeme koupit to, nějaký věci do bytu a jedem. Mám 16%, to se vybíjí strašně rychle, tak čau! Strašně roste mi. Jo. Mně se hrozně líbí.
A jednou jsme byli v Bonami, to jsme nebyli spolu s Marlískem, jo, ale byla jsem v Bonami a měli tam tyhle talíře a strašně se mně líbily, ale byly strašně drahý, stály asi třeba, jeden talíř stál třeba 400. Krásně. Takže jeden talíř stál asi 400 a tady v Actionu, tak jeden je za 99, jo. Hele, ale vzít tady ty bych vzala aspoň třeba 3. To bys mohla, viď? Jako ty se mně fakt líbí, Teď no. mi hrozně ty vestičky jsou rozkošné. Mám už 9%, uděláme si pak haul, až si dobiju kamerku, jo, asi druhý den nejspíš. Ale beru teda tady tyhle talíře a podívejte se, co jsem musela vzít, jako mamka mě zabije. Ale Medy, řekni, že jako na kartáčky, my jsme tam viděli a byli jsme jako, jo, my jsme totiž kupovali v minulém vlogu, nebo v minulém videu jste to viděli, jsme kupovali na kartáčky, ale pardon, tohle je prostě bomba. Takže jsme to tady nemohli nechat a prostě berem, jo, jinak beru mop, ten tam je určitě potřeba. Tamponky a tady mám nějaký čističe úplně univerzální, ještě do zásoby tady ten na ten mop. Takže jako, pak si to ukážem všechno, už mám 9%, už 8, takže si to pak ukážem. Jako já mám málo procent. Ještě jsme se museli stavit do DMK. Jo, docela dobrý, no, jako. No, berem to, záchodový papír. Záchodový papír je potřeba. Takže tak, Bobku, vezmeme tady rovnou to na praní, víš? Musíš vyměřit. Jo, dobrý, vešla se. Já to udělám. Na hnědo? Ale... Madla na hnědo? Co? Jako na pořádnou hnědou? Já vás tady zdravím, vidíme se druhý den. Včera se mi totálně vybila kamera, takže dneska si uděláme haul. Já už jsem teda ty věci, jsem na bytě, jo? Už jsem na bytě. Já už jsem ty věci teda včera s Madlou dala všude možně, kam jsem potřebovala, už jsem to prostě rozházela, protože se mi popravdě nechtělo úplně čekat, jakože vám to budu vybalovat, ukazovat si to s váma. Takže ty věci jsou už vybalené, ale ukážu vám prostě, jak jsou tady na bytě. Tím pádem jdu vám ukázat konečně byt, který mi dopadl, mám z toho hroznou radost. Je to fakt maličkatý byt, ale jsem strašně spokojená, je tady hezký, útulný. I že tady nic není, takže jdeme si udělat takovej prostě prázdnej byt tour. A začínáme rovnou tady v chodbě, takže chodbička, jo. Takže tady máme takhle vstupní dveře, tady takhle chodba, prostě taková menší, jo, tady včera. Tohle je součástí teda haulu, protože tohle je první věc a to jsou toaleťáky. Tady takhle chodbička, tady mám tašku, jo, to nic, tady mám ten mop, ten jste mohli vidět, ten jsem kupovala v tom Actionu včera. Dneska mi má dojít okolo 6, je 5 hodin, takže za hoďku mi mají přivízt postel. Poprosila jsem pána, jestli by mi ji mohl vyvést i nahoru a on říkal, jo, vynesou, dobrý, takže jsem ráda, dovezou mi teda postel a komodu. Musím ještě někoho poprosit, aby mi se skládal i tu postel, tak i tu komodu, protože já to sama asi nezvládnu. Tak tady jsou další dveře a tady je koupelna. Já rozsvítím tohle světlo je krásný, tohle světlo je nádherný, jo, tohle teďka brutálně přesvícený. Ale tady je takhle koupelna, jo, tohle proč jen v haulu, tady tohle jsem si včera koupila, taky v Actionu to mám na kartáčky, jo. Tady takhle, to jste viděli taky v minulém videu. Tady už jsem si dala nějaký věci, jo, tohle je na tuhý mýdlo, nějaký tamponky, mýdlo a tady nůžky, nebo to nejsou nůžky, nevím teďka, jak se tomu přesně řekne. Kobereček, jo, záchod, tady žebřík, tady takhle je sprcha a tady mám pračku. Tohle extrémně hezky voní, jo. Tohle nejvíc voní, je to strašně levný, nejvíc to voní, doporučuju. Takže tady pračka. Jinak tady se dá normálně rozsvítit i tímhle s tím světlem, ale mně přijde, že tam to je hezčí to světlo, takže to se používat moc nebude. No a tady už se vstupuje do pytečku. Jako je to fakt maličkatý, jo, nic jako prostě šílenýho. Takhle to vypadá, je to takhle jedna místnostka prostě. Mám v plánu mít tady nějak jako postel, tady budu mít tu komodu bílou, jak jsem vám říkala, s tou televizí. Tady budu mít stoleček někde a tady bude kosmetický stůl. Tady takhle je lednička, ta ještě ani není zapojená. Prostě úplně nová, jenom jsem s tomu včera vytahovala, jo, tak nevytahovala ani tady tyhle ty věci, ještě s tomu dám pryč, ještě není zapojená, ta se pak zapojuje tady dole. Tady jinak takhle trouba, jo, skříně, uložený prostor. Tady už jsem si dala věci ze včera, tohle je taky z toho Actionu, vlastně to mi říkala Madla, ať vezmu, tak jsem to vzala, to je na podlahy, takže to rovnou využiju dneska. A tady je kuchyň, jo, tady se mi takhle včera v autě tohle ne, že omlátilo, ale je to špinavý, jde to dolů, jo, já jsem se bála, že jsem z toho omlátila, ale naštěstí ne. Že takhle vypadá kuchyňka, prostě úplně maličká, ale jako hezká, strašně roztomilá. Takže tak, prostě maličkatý, jo, nic extra, tady prostě myčka, taky maličkatá, tady jsem myslím dávala už včera nějaký věci, jo, tady jsou ty příbory. A to je vlastně všechno, jo, takže takhle prostě maluškatý. Tady je vlastně jenom takhle malinký balkónek. Tady mi paní majitelka nechala její rododendrony, za to jsem strašně ráda, já jsem je hrozně chtěla tady mít.
Tady takhle místečko prostě na sezení, jo, úplně maličký balkónek, ale hezký. Ten výhled jako taky v pohodě, takže já jsem jako spokojená. Takže jak můžete vidět, že tady fakt jako nic není, jsem zvědavá, jak si to jako namyslím, vymyslím. Jako mám už nějakou představu v hlavě, takže od toho i pak jako kupuju ty věci a tak. Nemám mikrofon a je tady docela ozvěna, tak se mě slyšíte v pohodě. Každopádně ještě do té chodby bych chtěla dát nějakou komodu bílou, ale menší, ne tu velkou, pod kterou budu mít, na který budu mít tu televizi. Tu bych chtěla dát do chodby, dát tam nějaký jako šáček malej a nejlíp zrcadlo bych tam chtěla, tak jsem se tam všechno vleze, ale myslím si, že by mělo, jo. Tak ono se to zdá, ale je to docela, jako je to větší, než na tom videu mi přijde teda. To uvidím zpětně, až to budu stříhat. Ale počkám, tady už je 17:12, počkám, až mi dovezou tu postel s tou komodou a má mi přijít stůl. Stůl jsem taky objednala, nakonec jsem objednala kulatej a nahoře je takovej mramorovej, takže jako hezký, ten se mi líbil. Akorát tady má přijít až za docela dlouho, nějak za 2 týdny by ho měli doskladnit, což je jako docela raketa, ale mám ho nakonec ze skonta, nakonec ve skontu jsem ho vybrala. Takže tak, takže počkám, mám radost, že už tady budu mít jako postel, i když jako ne poskladanou, ale aspoň už tady bude i ta komoda. Pojedu potom na Moravu, pravděpodobně ještě dneska. Tam asi vezmu tu televizu, kosmetický stoleček tam na mě čeká, ten si prostě vezmu z domu. To bylo prostě zbytečné, abych to kupovala znova, to by bylo, jako mám 2. Takže jeden ze starého bytu, jeden, jako co mám doma na Moravě, vezmu si ten přímo z té Moravy. On tam ten druhý ani nesvítí, jo, mě nesvítila, jsem ho tam měla pomalu jako dekoraci, takže, takže vezmu si ten z té Moravy. No a to je vše, já jdu tady čekat. Tady si jediný, kam se teďka můžu hačnout, je buď na balkon, anebo na koberec, takže tak, ale v pohodě, no, co jako nevadí. Takže už mi tady přišly věci, mám strašnou radost. Tady mám postel, tady tuto, kdybyste se někdo pak třeba ptal, tak tuhle postel v MLF, nevím, jak to čte, jo, teďka budu za úplnou asi jako delinku, ale to nevadí. Teď jsem se bála, že tam jsou nějaký údaje moje, ale koukala jsem a tam je čistě adresa toho jisku, je tam jenom moje jméno a příjmení, takže jako dobrý, jo. Tady mám teda tu postel, potom tady ta komoda. Tu komodu, přemýšlela jsem, že bych to možná zvládla seskládat sama, ale asi ne, asi na to jako prdím, hlavně to tady nechám prostě v těch krabicích, budu totiž objednávat ještě jednu komodu, takovou menší a ta právě půjde tamhle do té předsínky. Takže přemýšlím, že protože pojedu na Moravu, tak přemýšlím, že až přijedu zpátky zase semka, což bude prostě už brzo, tak semka hodím i tu druhou komodu a budu tady mít prostě hodně krabic a asi zavolám, protože ten pán, co mi to semka házel, tak mi dal kontakt na dalšího pána, který by mi to eventuálně mohl všechno smontovat, takže bych mu asi dala práci jako na celý den, jo, nebo ne na celý den, ale tak jakože bylo by to super, že kdyby všechno v jeden den se tak nějak jako udělalo. A já jdu dál chillovat a potom se uvidí. Přemýšlím, že tady budu ještě dneska v Praze ještě jeden den a zítra pojedu, anebo pojedu už dneska večer, no uvidím, jo. Ono je teďka 8 hodin, takže popřemýšlím, co a jak. Lidi, já jsem po Majalesu, jo? Jo, tak já jsem byla včera večer na bytě, jak jste mohli věc, samka zvolat ty věci. Jo, ten pán byl hrozně hodný, mi to všechno vynesla až nahoru. A teďka ležíme u Madlíska. Hej, co mám s ksichtem? Nic nemáš. Pustili jsme si Růži, 2. sérii, opakujem, protože ta byla naprosto golden. Tak dneska je vyloženě letní počasí, jako za chvilku sundám tu bundu. Ani turisti. No. Jo, Takže vás moc zdravím a jdeme na jídlo. Jo, teďka míříme na jídlo, dneska je fakt krásně, jako za chvilku si sundám tady holky před náma úplně jako v kraťáskách v letním topíku, protože dneska je fakt jako mega krásně, dneska by to bylo na opalování úplně někde. Takže my jdeme do Losterky, jdeme se najíst a pak jedeme směr, no uvidíme. Chceme se projít na náplavku a chceme koupit dneska madračku a zrcadlo a komodu vlastně chceme koupit dneska. Takže uvidíme, jak to všechno budeme stíhat, ale ježiš, je fakt hezky, no. Medy už si jde sundat bundu. Někdo mi tam psal minule, že si mám vzít mikrofon, že jste mi špatně slyšeli a já si to mega uvědomuji. Já jsem si ho včera jsem si ho minule mega zapomněla. Takže dneska si ho snad nezapomenu, mám ho v autě. Tak na to musím myslet a aby se mě jako dobře slyšeli. Je tu horko jak... No šílený horko je. Yes. Je fakt hrozný horko. Já jsem spala u Medy a měla jsem jenom tohle z toho prostě sportovní věci, jo, takže to neřeším. Dneska úplně ve sportovním a Medy je hezky oblečena, ale mě už by si nechtělo vytahovat nic z kufru. Takže já nemám taky nic čistýho, takže už recykluju to samé oblečení furt dokola. Já čistý věci mám, ale mám je v kufru a kufru jsem si nechala v autě, takže... Protože teďka jakoby můj život je čistě v kufru. Nemáme benzín, takže ještě se musíme stavit na benzínku, aby jsme natankovali a zapneme hlavně to klimatizaci, protože to je fakt šílený. Ten make-up? Jo, no je hrozný horko, jakože šílený horko. I don't like this. Tak jedem.
Máme hlad, takže se těšíme. Dávali jsme si prostě v Neapoli, prostě neapolskou pizzu, že jestli mají Havaj, ne? A já říkám, ty já si myslím, že jako jo, že prostě to tam jenom není napsaný nikde a on dojde ten pan číšník a tak jaká to bude, prosím vás, máte Havaj? A on, ne, to fakt nemáme. A pak nám to všem jako došli, tam byli 4 a všichni jako, že jako je to úplně asi urazilo, víš, jako nebo ne, to fakt nemáme. Já to miluji, ale jako fakt, já jsem s mým jinem, tak jsem si dala Havaj. Já moc Havaj nemusím, no. Jako dám si pizzu, ale to tak vypadá. Nebo mě lákají ty bolognese. Jsme v Lusterce, no. Takže jsou výborný. Boloňský, nebo arabiáty, anebo carbonara, ten nejtěžší. Jim řeknu, vyberte jedny. Ale ty bolognese mě fakt lákají, ty jo. Ne, jsou skvělý. Myslím, že jsem je už jednou měla právě tady v Lusterce. A ne tyhle Lustery, byla jsem v jiný. A byly fakt výborný. Ty arabiáty jsou víc fresh, ty carbonáry jako to tě přesune po půlce chutná. Jo, mě nechutnají carbonara. To je taková klasika, jako, že mi to moc nejede. A nebo si dám taky boloňský. Jo, jako ty boloňský podle mě fakt top. A nebo ta pizza, no, ta pizza je taková klasika, víš, že jako... Jenom natočím, jak je tady krásný. Je to tady super. Vzala mě na Masaryčku Medy, takže mám radost, nebyla jsem tady ještě. Tady to je nejlepší. Tady to je nejlepší, říká Medy, takže krásný. No a co teda dáme? Já přemýšlím, že buď ty bolognese prostě, anebo margarita. Máš dilema. Já jsem normálně lidi jako úplně... Úplným tranzu teďka. Tranzu já nevím. Já prostě nevím. Takže buď arabiáty, nebo boloňský, nebo carbonara. Carbonara jsou úplná nuda za mě. Co dělám doma, to je pravda. No. Tak dobře, tak arabiáty nebo boloňský. Já si dám taky boloňský. No tak jo, no tak super. Takže máme vybráno po půl hodině. Kolu zero. Miluju Kolu zero. Kola zero všude. Tak jo, a tady mám hezký make-up, vypadá to, jak kdybych si utřela tím zadek, takže to je fakt hnědej make-up jako. Absolutní cinema. Miluju to. Ježišmuňam, jak to voní, nádhera. Kola zero, hezký počátko. Jdeme papkat, randíčko. Hej, vždycky, když jim špagety, tak jsou všude. Já taky. Všude. Já to it's okay. Děkujeme. It's okay, I'm okay. Had him in the first place. It's okay. Jo. Dej si sýr? Jo. Hele, dřív jsem vůbec neměla ráda sýr. Miluji sýr. A teďka ho úplně jako miluju. Nevím proč. Já jsem vždycky úplně všechny tam dám. Jakože jenom takhle třeba na Cezar salátu, na špagetách, ale jakože bych šla do obchodu a koupila si plátek sejra. To ne. To nemám ráda. Jo. Ježišmarja. Vy mě musíte nesnášet. Já nesnáším koukat na vlogy, kde se pak já mám hrozný hlad potom. U téhle kamerky si musíš jako nastavit jako ty věci, jako aby měla barvu hezkou a to. Napapaná, jsem úplně ve fůlu. Ale strašně spokojená. Já jsem taky spokojená. Stál tam on, možná to Praha je tak krásná. Jo, Praha je prostě nádherná. Praha je fakt krásná. Praha je můj domov. Nevždy srdce. Ne, fakt jako, i když jsem jako kdekoliv třeba na dovolený, tak jako super dobrý, ale prostě ta Praha. Jo, to jsem si taky několikrát říkala. Jdem honem. Já jsem si taky několikrát takhle říkala, no, že jako ta Praha je fakt jako zatím nejhezčí, co se mi jako kde líbilo prostě. Že jako, ne, je to fakt pěkný. Jdem natankovat, jsem full pryč od benzínu, takže musíme natankovat vlasy. A pak směr Černý most, asi teda. Koukám do Lucu, ale mám strach, že v Lucu budou drahý. Ale budou kvalitní, no. Ježiš, no, uvidíme. Teď ta horší část, jít to zaplatit. To se nikomu nechce. Takže dala jsem si mikrofon. Po minulém videu jste mi trošku bombardovali, že jste mě špatně slyšeli, tak teďka mě uslyšíte dobře. Tady ta madračka, koukáme na madračky, jo. A tahle je naprostý dělobuch. Tady ta madrace je nádherně vysoká, prostě úžasná. Je prostě top, ale je drahá. Ale je fakt dobrá. Já mám radši jako tvrdší postele než měkčí postele. A tahle je prostě úplně ideální a je i vysoká. Já miluji vysoký madračky, protože jsi tam jak princezna prostě. Ale Marley, musíme jít dál. Hele, jdeme do IKEA, protože jako madračky super v Lucu, ale fakt extrémní ceny. Já jsem to jako věděla, že je to jako dražší, ale Tohle je pálka. Jo, tohle je pálka. A v IKEA už jsme vlastně jako by byli a jsme nějaký madračky tam jako měli a jsem si fotila nějaký madračky.
Takže tam vezmeme madračku, rovnou to zrcadlo asi, hlavně tu komodu, protože dneska máme přijít pán, který mi to má dojít všechno smontovat najednou, což je super, že tam nebudu to muset dělat navíckrát, takže rovnou vezmu tu komodu, tu poslední, která tam bude a všechno se to smontuje už dneska, takže úplně super, mám z toho radost. Ale jdeme do IKEA teda, no. Už jsme v IKEA, jenom tady rychle prosvištíme, jdeme na ty madračky kouknout, zjistíme si, kde najdeme potom tu komodu. Vezmeme si komodu a pofrčíme, jdeme. Už běžím. A to je vše, hledáme jenom komodu, zrcadlo a tu madračku. Ale my už jsme tady byli, že jo, pár dní zpátky, takže my jenom rychle běžíme, víme kam jdeme, víme kam naše cesty musí jít. Už stíháme, dobrý je to. Takže lidi, jsme holky šikovný, máme komodu, zrcadlo, naše jsme hezký zrcadlo, vy. A jdeme pro madračku, počkej, takže řada 20, místo 67. Dělej. To je hrozně trapný, tohle dělat nemůžu, tohle dělat fakt nemůžu. Tady, Aneland, koukejte, to je ona. Počkej, ale. Hej, tak to bude, Marley, to bude mazec, ale. To bude raketa, jako. Musíš mi s tím lidi, vyřízeno, koukejte. Endeschluss, jo, všechno jsme tam naskládali, ale počkejte, my jsme to všechno naskládali úplně sami. Mám to! Jsi říkala? Jsme spravili brejle teďka, mě totiž spadly z hlavy, jo. My jsme to tam naskládali s Madlou úplně sami, jo. Počkejte, my jsme si jako tady nenacouvali, já jsem zajela dopředu, abych prostě měla kufr, aby jsme tam prostě dávali jakože easy, bylo to těžký, ta madračka byla crazy těžká. To vážila tak 150 000 kilo. Přísahám bohu, tady stálo na rohu asi 10 kluků plus nějaký dospělý chlapy, ale kluků já neříkám, že by bylo 14, ale bylo jim třeba 18, dospělí, 19, 20, všichni byli dospělí. Plus tady projíždělo asi 10 aut 10 aut jenom s chlapama. A jenom řešili, že se nemůžou vejít, protože tam máme položenou matračku. Jo, a prostě jsme tam měli komodu, zrcadlo, ty komody jsou na 2 části, že jo? Ta matrace byla strašně těžká. Tu jsme ani nemohli vůbec A všichni vyndat. tady stali. A já jsem vždycky, když jsem procházela tady, protože jsem sklopila sedačky a chtěla jsem projít, tak jsem se na ně podívala. Jakože ne nějak zle, fakt jsem se jenom jako podívala, jak se dívají. A pán prostě stál, měl v ruce vodu a takhle prostě koukal. Nikdo nepřišel, že by se zeptali, jestli třeba nepotřebujeme pomoc. A my to jako zvládneme, bo to jako nejde, jasně. Ale jde o to, že vidí, jak my jsme tady s tím bojovali. Jo, prostě jasně, jako, že jedno. My se s tím poperem, my to je jasný, ale prostě ten princip toho, že jo, tady třeba sedí teďka 2 kluci prostě na mobilu, ale jsou dospělí prostě, jo, a oni na nás tady jsou. Já bych je natočila normálně, vycenzurovala jim obliči. Ale prostě my tady skládali úplně sami. Jako poradili jsme si, to je jasný, ale nikdo nám nepomohl, jakože, ale prostě ten princip, že oni tady jako stojí a jenom na vás čuměj, je prostě strašný, jako když jsou to dospělí chlapy, prostě jsou jako to zvládnete, holky, super, a ještě se jako smějou prostě a čumí na vás tak ještě oplzle, jako prostě, že je to asi baví, jako sledovat, že vy to tam jako dáváte prostě do toho kufru, no hrůza. Takže my jako jsme hotový Endeschluss, nechám to v autě, protože pán pak přijede večer, já ho asi poprosím, aby to vytáhne nahoru, protože to fakt nezvládneme. To nemůžeme říct. No ale zvládli jsme to, všechno tady je prostě a pak si uděláme haul doma, až bude všechno poskládaný, hotový, takže tak. Hotovo, Endeschluss. Another day. Zase jsme opět s Madlí a dneska jsme se totálně spontánně rozhodli. Spontánně. Jo, o půlnoci jsme si řekli, protože, nebo jako přemýšleli jsme tím už dlouho, ale jakoby... Já ne. Já jo, ale řekla jsem si, jakoby, že včera padlo takový to jdeme prostě. Takže my jsme včera napsali kamarádce tady od Madly, Anetce, že půjdeme na tetování prostě, takže jdeme se nechat potetovat prostě, jako úplně že random, ale to oficiálně moje první tetování. Jo, Madly vlastně má jenom handpoky, jakože úplně, že... A jsem si dělala sama, když bylo třeba 15. Takže jakoby to se nedá počítat a já mám teda 3 tetování. Dneska možná padnou další 3 nebo 2. Jako řekli jsme si, že prostě jdem prostě do toho. Jdem prostě si dát tetování. Ale jako vy si možná řeknete, že no tyjo, tak to se tam prdli něco, co jako si vymysleli den předtím, ale jakoby jsou to prostě hezký významový tetování. Jsou to věci určitě jako s nějakým významem. Jako nemáme že nic. Jako nepochopíš to třeba hnedka, ale když vysvětlíš, tak to jo, jako pro tebe to prostě význam má. Takže neřekli jsme si, že jsme si našli na Pinterestu růže, jdeme si toto růži, jo, to fakt se nebojte, takže jako je to takový promyšlený, budeme to mít prostě na těle, že jo, takže tak, ale už nevím, kde jsme, jakoby. Já taky ne. Jsem trošku nervózní. Pro mě to je, jo, to bude tady. Ten červený. No tak jo, tak se těšíme a vezmeme vás samozřejmě sebou klasicky. Když tenhle velký je docela nabitej, tak to je super. Jo, a pak se vlastně budeme spolu podívat do bytu. Vám ukážu updatey. Jupi, jdeme. Je tam nebo ne? Jo?
Tak jdem. Čau, kačička. Ahoj! Ačkoliv vám do toho nerada takhle vstupuju, tak musím vám semka hodit voiceover, takže vás tady zdraví stříhací Klárka, protože jsme si trošku neuvědomili, že tam máme na plný pecky jako písničky, jo, a to vám semka úplně hodit nemůžu. Na tetování jsme teda byli v Praze u Anetky, terapie v kůži na Instagramu, kdybyste někdo hledal. A jdu vám tady jen připomenout, že tetování máte na celý život, takže si prosím vás pořádně rozmyslete, co chcete na tom těle mít, protože jasně dá se to později odstranit, ale není to úplně příjemný. Mezi tím, co jsme popkali, tak nám Anetka dělala návrhy, je fakt šikovná. Já jsem chtěla Divine a Godspeed. Tady vám přesně ukazuju od Anetky návrh toho Divine, je to přesně tak, jak jsem chtěla, prostě v tomhle tom fondu, tak jako propletený do sebe, fakt je šikovná. Divine je takový hezčí pojetí od slova brave, znamená to prostě silná, statečná, božská. Tady vám Madlí vysvětluje svoje významy a CTRL vám tady přímo ukazuje, že od SZA její oblíbená zpěvačka a vlastně CTRL je album, se kterým se strašně Madlí pojí. Když jsme si z toho uměli dělat srandu, že CTRL je jako Control, tak to prosím vás ne. Na ruce má text její oblíbený písničky a na klíční kosti ještě Desire Violently a to je vlastně, když po něčem fakt jako strašně toužíte a vždycky si zatím jdete, což je taky vlastně hrozně hezký význam. Tady už lepíme tetování mě, konkrétně to Divine a můžete vidět, že jsem z toho fakt nesvá, protože se to nalepilo na krk a tím vám chci říct, ať se nebojíte si říkat, kam přesně to chcete, protože se to může smazat, nalepí se to znova, dokud to nemáte podle vašich představ. Já jsem to konkrétně chtěla fakt za tím uchem a ne tolik na tom krku, takže jsem Anetku poprosila, ať mi to smaže, ať to nalepíme trošku výš. Takže pokud se už rozhodnete, že chcete jít na tetování, tak jenom vám chci říct, ať se nebojíte si říkat, že jako prosím, chci to smazat, chci to třeba jinak, chci to menší, větší. Anetka byla strašně ochotná a trpělivá, protože představte si, na 3krát jsme to mazali, jo, až na potřetí jsem si řekla, jo, přesně takhle to chci. No a jako druhý jsem si nechala dát nad loket na ruku slovo Godspeed, což je od Franka Oceana název písničky. Ve zkratce ve významu, i když vám někdo ublíží, vy vždycky musíte být ti, co přejou jenom to dobrý. Takže my už jsme doma, ne doma, už jsme po. Madlísek má teda... Takže mám tady... Desire Violently. Tady pak je teda- CTRL. Je. Informatika. A Maybe close just isn't close enough. enough. Všechno to má nějaký meaning, pro mě, pro vás to může vypadat fakt jako, že Je to WTF, hrůza. ale pro mě to má nějaký meaning. Jo. A já mám tady, že Divine, to mám takhle za uchem, to nevím, jestli jako vidíte, ale mám tady prostě za uchem Divine. Vidí. A ručku? A ručku mám, to vám pak ukážu, tam mám, že Godspeed, to mám od Franka Oceana, to mám z písničky a má to hrozně hezký meaning, takže to mám tady takhle vzadu nad loktem, takže super. Teďka jedeme na byt, protože už uvidíte postel, komodu, musíme vyhodit tam ty odpadky, uvidíte update s bytem vlastně, takže se těším. Takže jedem. Takže lidi, já to uvidím poprvé, protože ten pán to se skládával a já jsem to ještě neviděla, tak Madlí můžu otevřít. Jdeme na to, jsem mega zvědavá. You guys. No tak to jo! To je velká paráda. I zrcadlo. Ježiši Maria. No tak to jo. Ta postel je boží. Tak to je super. A je fakt pohodlná. A je vysoká. Já jsem hrozně chtěla vysokou madračku. Klary, to je paráda. Ježiš, já jsem chtěla vysokou madraci. Ta postel je krásná. Je. Prosím vás, víte, kolik ta postel stála? Ta postel stála 8,5 tisíce. Plus madrace. Jakoby jo, ta madrace byla na tom to nejdražší, ale prostě... Ale jako za postel je to skvělý. Za postel je to fakt A je super. krásná. Je z Jisku, kdybyste někdo chtěl, tak ta postel je z Jisku. Jmenuje se Vemelev, nebo něco takového, jo, nebo vůbec nevím, jak se to čte. A tady budeš mít televizku. Jo, to si dovezu z domu pak. Ježiš, no tak to je paráda, tak to mám úplně radost. To je super! Takže já už jsem doma, nebo ne jako doma, jsem u Madlenky, teďka čekám na jídlo. A jdu vám stříhat tady tenhle ten vlog, tady s vámi teďka rozloučit, tohle bude konec tohle z toho vlogu, já dneska odjíždím na Moravu, zítra se přijedu do Prahy, protože už od zítra oficiálně bydlím na bytě, protože si dovezu z domu televizi, kosmetický stůl, prostě úplně poslední věci, co chci mít v tom bytě. Mamka mi dala i povléčo, peřiny, to mám všechno jakoby ze starého bytu, takže si to jenom odvezu a oficiálně už budu bydlet, takže to tady takhle ukončím, ať jakoby začneme novým vlogem hezky jakoby novou prostě éru, novou etapu společně. Takže takhle ukončím a vidíme se u dalšího vlogu. Já moc krát děkuji, že jste koukali až semka. Mějte se krásně, jdu vám stříhat ten vlog a vidíme se u dalšího vlogu. Tak pa, nezapomeňte dát odběr.